Vážení a milí posluchači, krásný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. A nyní než přejdeme k dnešnímu přehledu zpráv, tak mi dovolte jednu takovou zajímavost. Jak z vysílání Geopolitan, tak i z pátečních vysílání zcela jistě určitě tedy víte, že v Německu je na největší politickou opozici vyvíjen enormní tlak. Nyní už se i mediálně diskutuje o, řekněme, legitimitě a legálnosti kroků spolkové vlády. Můžeme mezi to zařadit i takzvaný Demokratieförderungsgesetz, o kterém bude dnes taktéž řeč, ale představte si, že já jsem včera hovořil s jedním členem německého parlamentu, Bundestagu, a to za stranu AfD. A víte, co jsem se dozvěděl? Že poslanci AfD jako jediní nedostali své poslanecké platy a náhrady. Poslanci jiných politických stran je obdrželi, poslanci AfD nikoliv. Prý údajně kvůli problémům, tedy s, tady se tomu říká, se spolkovou pokladnou, ze které jsou tyto peníze vypláceny, nicméně není žádným tajemstvím, že se nedávno právě i v tisku objevily výzvy, zejména ze strany koaličních poslanců, tedy těch vládnoucích, k tomu, aby a ministryně vnitra Nancy Faeserové, která má velmi vřelé vztahy s naším ministrem vnitra Vítem Rakušanem, který kde tedy vybízeli k tomu, aby takzvaní pravicoví extrémisté nebyli vlastně financováni ze státního rozpočtu nebo ze státních peněz. Takže uvidíme, jak se tato záležitost, která samozřejmě není na veřejnosti nikde prezentována, ale vy ji máte exkluzivně jako jediní přímo ode mě, tak uvidíme, jak se bude vyvíjet dále. No a nyní tedy přejdeme k přehledu dnešních zpráv. Demokracie v ohrožení, Demokratieförderungsgesetz, neboli takzvaný zákon na podporu demokracie, není rozhodně bojem proti pravici. Komentáře v tisku propagují koalici Jamajka. O co se v Německu jedná? Váleční jestřáby chtějí černo-zeleno-žlutou koalici. To znamená koalici složenou z CDU-CSU, zelených a FDP. Odvrat od politiky neomezené migrace. Budoucí hlava irského státu slibuje novou imigrační politiku. Nárůst počtu žadatelů o azyl v roce 2023 o 20% stoupl oproti předchozímu roku. Nelegální přistěhovalectví do Evropské unie je na rekordní úrovni. Beatrix von Storchová z AfD svým dotazem vynesla na světlo výbušné informace. Výzkumná služba Bundestagu. Vojáci ze zemí NATO na Ukrajině nejsou aliančním případem. Postupně má být také omezována plynárenská síť. Německo se stává závislým na větrné a solární energii. Spolková vláda nechává nenávratně demontovat nejen jaderné elektrárny, ale odstavuje s tím i zároveň 15 uhelných elektráren. No a nové rozhodnutí německé vlády, němečtí daňoví poplatníci zaplatí dalších 576 milionů eur
za dělostřeleckou munici pro Zelenského. No a v tomto rozhodnutí hraje Petr Pavel a Fialova vláda České republiky zásadní roli. Další krok k třetí světové válce. NATO chce koordinovat zbrojní pomoc pro Zelenského. Kam má nyní utéct vyšetřování proti von der Leyenové kvůli nekalým obchodům se společností Pfizer? Systém funguje prostřednictvím soukromých společností a bank. Dohled systém sociálního kreditu již existuje i v USA. Trumpovy sliby se těší široké podpoře. Deep State se Donalda Trumpa ve funkci prezidenta USA bojí. Veřejnoprávním médiím svoboda slova a projevu rozhodně nevoní. Německá veřejnoprávní televize CDF už nechce používat zpravodajskou platformu X, známou dříve jako Twitter. No a na závěr, pokud nám vyzbyde čas, tak se podíváme do Skotska, protože jste ji zcela jistě na sociálních sítích nepřehlédli. Nové uměle vyvolané skandály týkající se J.K. Rowlingové. Ta si dělá nyní legraci z nového zákona o nenávistných projevech. Demokracie v ohrožení. Zákon na podporu demokracie Demokratieförderungsgesetz není bojem proti pravici. Spolková ministryně vnitra Nancy Faeserová, která má velmi dobré vztahy s ministrem vnitra České republiky Vítem Rakušanem, chce masivně zintenzivnit takzvaný boj proti pravici. Za takzvaným zákonem na podporu demokracie se skrývá mlhavý zákon o posílení opatření na podporu demokracie, formování rozmanitosti, prevenci extremismu a občanského vzdělávání. Lze pochybovat o tom, zda je tento balík opatření pro naši demokracii přínosný. Spolková ministryně vnitra Nancy Faeserová chce masivně posílit tedy boj proti pravici. Za takzvaným zákonem na podporu demokracie se skrývá mlhavý zákon o posílení opatření na podporu demokracie, formování rozmanitosti, prevence extremismu a občanské vzdělávání. Lze pochybovat o tom, zda je tento balík opatření pro demokracii přínosný. Zákonné zmocnění totiž vyvolává obavy, že stovky milionů eur z peněz daňových poplatníků poputují k levicovým a radikálně levicovým organizacím. Zvláště výbušné potom je, že zákon o podpoře demokracie neobsahuje klauzuly o extremismu. To znamená, že by z ní mohly finančně profitovat i levicově extremistické organizace. Parlamentní skupina AFD, tedy Alternativy pro Německo, vyzývá rudozelený senát, aby se na spolkové úrovni zasadil o zabránění tohoto antidemokratického zákona s tiskem 22/6x. Dirk Nockemann, vedoucí parlamentní frakce AFD a mluvčí pro vnitřní politiku, k tomu uvedl, cituji, vláda se rozhodla, že se bude zabývat otázkou, zda je možné, aby byl zákon přijat. Ústředním politickým zájmem Nancy Faeserové je takzvaný boj proti pravici a AFD. A pro Faeserovou je pravice vše, co není levicově zelené. K dosažení tohoto cíle používá mnoho prostředků. Její boj proti AFD je stále bizarnější, protože vláda nemá žádný plán a voliči ukazují červenou kartu. Chce Faeserová omezovat svobodu shromažďování a svobodu názoru zákony, které jsou někdy až protidemokratické, a financovat levicové a levicově extremistické organizace miliony eur v jejich takzvaném boji proti politickému protivníkovi. To však není to, co znamená obranná demokracie. Od doby omezení
práva koronavirovou politikou, z nichž některá jsou v rozporu se základním zákonem, je zřejmé, že kritika vlády je rychle označována právě za pravicově extremistickou. Kritika vlády je stále více kriminalizována. Z dlouhodobého hlediska tato opatření také vyšumí dostracena. Stále více občanů se probouzí a uvědomuje si, že AFD je jedinou rozpoznatelnou opozicí, která je politicky neutralizována. Zákon na podporu demokracie je dalším protidemokratickým nástrojem proti AFD, a to i na pozadí nadcházejících zemských voleb ve třech východoněmeckých spolkových zemích. Naše demokracie je v ohrožení, nejen proto, že Nancy Faeserová bezostyšně přehlíží a zlehčuje největší hrozbu pro naši demokracii, tedy islamismus, ale také proto, že neuznává význam svobody projevu. Vyzýváme Senát, aby tomuto protidemokratickému zákonu zabránil. Konec citátu. Komentáře v tisku propagují koalici Jamajka. V Německu zůstáváme, váleční jestřáby chtějí černo-zeleno-žlutou koalici. Další zbraně ve válečné zóně. Olaf Scholz je jestřáby vnímán jako brzda. Transatlantici a mainstreamový tisk stále více agitují ve prospěch jamajské koalice zastánců dodávek zbraní. Černo-zeleno-žlutá. Během velikonočních svátků se válka na Ukrajině opět dostala do centra politické pozornosti. Německý kancléř Olaf Scholz i jeho vicekancléř Robert Habeck ve svých velikonočních projevech vyzývali k většímu zapojení Německa do války na Ukrajině a k větším dodávkám zbraní do válečné zóny. Mnozí občané na tyto projevy reagovali s nesouhlasem, jak se lze dočíst na sociálních sítích. Mnohé občany rozčiluje, že se spolková vláda daleko více zaměřuje na otázky, jako je Ukrajina, klimatická politika, přechod na novou energetiku a přijímání dalších migrantů, než na finanční, hospodářské a sociální problémy občanů. Pro mnohé představitele mainstreamového tisku však nic z toho není dostatečné. Chtějí ještě více politicky energetické transformace a ještě více válečných zbraní proti Rusku. Mezitím se v komentářích tisku prosazuje koalice Jamajka, jak o tom informoval například FAZ Frankfurter Allgemeine Zeitung. Důvod? Německá SPD, tedy sociální demokraté se Scholzem a jeho dědictvím, Schröderovi dobré vztahy s Putinem, je jim trnem v oku. Scholz je válečnými jestřáby vnímán jako brzda. FAZ píše, citát, vražedná dobyvačná politika Ruska je ústředním problémem naší doby. Pokud to sociální demokraté neuznávají, je na čase je vyměnit. Vysněnou koalici těch, kteří si myslí, že celý svět se musí točit kolem boje proti Putinovi, je tedy jamajská koalice tvořená CDU-CSU, zelenými a FDP. Chtějí, aby se německá politika ještě více soustředila na boj proti Rusku, jako by toho veřejnost už neměla plné zuby. Odpůrci těchto válečných jestřábů jsou nejen SPD, tedy sociální demokraté, ale i další strany jako AFD a BSV. Riziko, že se jamajská koalice stane skutečností, je však nízké, protože FDP ze největší pravděpodobností nedosáhne 5% hranice a bude ze spolkového sněmu vyhozena. Černozelená koalice je však možná. Naznačili to jak Friedrich Merz, tak zelení. To je hořká pilulka, bez ohledu na to, zda volíte sociální demokraty nebo CDU-CSU, pomáháte zeleným k moci a dáváte jim šanci pokračovat v jejich destruktivní politice uvnitř i navenek. Ať už Jamajka nebo černozelení, v obou případech by šlo o
válečné koalice. Mezitím AFD organizuje v Drážďanech velké mírové demonstrace. Odvrat od politiky neomezené migrace. Budoucí hlava irského státu slibuje novou imigrační politiku. Po protestech a nepokojích v Irsku prohlašuje budoucí premiér Simon Harris, že země bude prosazovat restriktivnější a udržitelnou imigrační politiku. Za vlády irského levicově liberálního premiéra Lea Varadkara se prudce zvýšila imigrace z rozvojových zemí, což vedlo k rozsáhlé nespokojenosti a protestům irského obyvatelstva. Na velké protiimigrační demonstraci v Dublinu s heslem Irsko je plné požadovali demonstranti okamžitě ukončení výměny lidí. Koncem března Varadkar oznámil rezignaci na svou funkci, a to i kvůli rostoucím protestům proti jeho politice. Jeho nástupcem se stal nový předseda strany Fine Gael, Simon Harris. Harris, který se funkce premiéra ujme 9. dubna, prohlásil, že chce přistěhovaleckou politiku přepracovat. Citát: musíme se pokusit dosáhnout plánovitého, restriktivnějšího a především udržitelného systému. Únava z imigrace je na Smaragdovém ostrově vysoká a v průzkumu před volbami do EU třetina Irů uvedla, že by v příštích volbách volila kandidáta, který by upřednostňoval velmi restriktivní imigrační politiku. Na rozdíl od jiných evropských zemí nemá Irsko zatím žádnou velkou protiimigrační stranu. Nyní však Sinn Féin, která v průzkumech jasně vede, opustila svůj dřívější proimigrační postoj. Mluvčí Sinn Féin pro oblast spravedlnosti Pat Daly prohlásil, že naprostá většina opatření obsažených v paktu Evropské unie o azylu a migraci není v zájmu Irska. Je to diametrální rozdíl s vyjádřením ministra vnitra České republiky Víta Rakušana a premiéra Petra Fialy. Podle něj by Irsko mohlo lépe vytvořit spravedlivý, efektivní a vymahatelný imigrační systém, kdyby využilo své výjimky a z většiny návrhů v paktu se odhlásilo. Nárůstu počtu žadatelů o azyl v roce 2023 čítá 20%, a to oproti předchozímu roku. Nelegální přistěhovalectví do Evropské unie je na rekordní úrovni. V roce 2023 byla překonána rekordní úroveň nelegálního přistěhovalectví do Evropské unie. Počet žádostí o azyl od nelegálních přistěhovalců navíc nebyl tak vysoký jako od azylového chaosu v roce 2016. Podle údajů Eurostatu, na které upozorňuje Europaport, požádalo v roce 2023 poprvé o azyl v některé ze 27 zemí EU téměř 1 050 000 osob. Jedná se o třetí nejvyšší oficiální údaj od zahájení sběru dat v roce 2008 a nový rekord za desetiletí. Čísla tak téměř dosáhla rekordní úrovně z let 2015 a 2016. Právě tyto dva roky byly přímo spojeny s protiprávním jednostranným opatřením německé kancléřky Angely Merklové a jejím nezákonným prohlášením o otevření hranic. A dále, tyto statistiky vycházejí z oficiálních údajů. Ukrajinci v nich ale nejsou zahrnuti. Není překvapením, že většina žadatelů o azyl chce do Německa, tedy Germany, země stále ještě neomezených sociálních dávek, stále ještě štědrých peněžních
plateb a rozsáhlé lékařské péče. Peníze za nicnedělání, bezplatné bydlení a ošacení plus štědré kapesné, které může žadatel o azyl použít i na zaopatření svých blízkých doma, tedy v zahraničí, těžko dostat o moc víc. Není proto divu, že o azyl v Německu nebo pro Německo požádalo téměř 330 tisíc oficiálních žadatelů o azyl. Pro srovnání, počet žadatelů o azyl v zemích, kde jsou místo peněžitých dávek poskytovány dávky věcné, je naprosto zanedbatelný. V Dánsku bylo podáno zhruba jen 2300 žádostí o azyl, v České republice zhruba 1100, na Slovensku pouhých 370 a v Maďarsku 30. Slovy skutečně 30. No a nezapomeňte, počet osob z Ukrajiny v těchto statistikách není zahrnut. A nyní se podíváme do německého Bundestagu, protože tam se objevila, nebo v odtamtutě plynou k nám velmi zajímavé informace, a to díky Beatrix von Storchové, místopředsedkyně AfD, která svým dotazem vynesla na světlo výbušné informace. Výzkumná služba Bundestagu. Vojáci ze zemí NATO na Ukrajině nejsou aliančním případem. Beatrix von Storchová se dotázala. Výzkumné služby německého spolkového sněmu. Jaký dopad by mělo nasazení pozemních vojsk ze země NATO s ohledem na alianční případ, v němž jsou členové NATO povinni se navzájem sami sebe zastávat? Poté, co francouzský prezident Emmanuel Macron na konci února prohlásil, že nemůže vyloučit nasazení pozemních jednotek na Ukrajině, se Beatrix von Storchová z AfD zeptala vědecké služby spolkového sněmu, jaký dopad by mělo nasazení pozemních jednotek ze strany států NATO s ohledem na tzv. Alianční případ, v němž jsou členové NATO povinni se za sebe navzájem postavit, jak uvedl a informace přinesl německý mainstreamový deník Die Welt. No a hodnocení vědeckých služeb Bundestagu vyvolává obavy. Podle jejich hodnocení by nasazení pozemních jednotek některou ze zemí NATO na Ukrajině neznamenalo, že se všechny ostatní státy NATO automaticky stanou účastníky konfliktu. Je pravda, že dotyčná země by se sama stala stranou konfliktu. Dokud však nebude zasahovat jednostranně a mimo stávající velitelské struktury NATO, nestane se NATO stranou konfliktu. V dokumentu se rovněž uvádí. Vojenské zapojení francouzských pozemních sil ve prospěch Ukrajiny by se zakládalo na kolektivním právu na sebeobranu podle článku 51 charty OSN a bylo by teda podle mezinárodního práva přípustné. Vojenská reakce Ruska proti cílům ve Francii by na druhé straně představovala ozbrojený útok v rozporu s mezinárodním právem ve smyslu článku 5 smlouvy o NATO, což by zakládalo faktické podmínky pro vyhlášení aliančního případu NATO. Pokud tento názor skutečně sdílejí vlády Berlína, Paříže, Varšavy a Washingtonu, znamená to, že s velkou pravděpodobností můžeme očekávat neoficiální vyslání vojenských jednotek hlavních států NATO na Ukrajinu. To možná otvírá prostor pro další vojenskou eskalaci. A v Německu ještě zůstáváme, protože jak jsme vás v posledních pořadech informovali, německá spolková vláda nechává nyní demontovat jaderné elektrárny. Ale to není všechno.
Postupně má být v Německu také omezována plynárenská síť. Německo se stává závislý na větrné a solární energii. Spolková vláda nechává nenávratně demontovat jaderné elektrárny a odstavit 15 uhelných elektráren. Vládní koalice, ovládaná zelenými, táhne energetickou transformaci ledabyle a pálí za sebou mosty. Přitom činí Německo jako průmyslové centrum závislým na zahraničí. Větrná a sluneční energie totiž v temném marazmu nezaručí dostatečné základní zásobování. Vládní koalice, ovládaná zelenými, tvrdošíně pokračuje v nastoupené cestě energetické transformace a bourá za sebou všechno, co fungovalo. Poslední jaderné elektrárny, jako je Izár 2, jsou nyní demontovány, jak uvádí například mainstreamový Focus. To prakticky vylučuje rychlý návrat k jaderné energetice pro zajištění dodávek energie. Zároveň bylo o Velikonocích, termín 31. března, odstaveno 15 uhelných elektráren. To jsou elektrárny na černé uhlí a elektrárny na hnědé uhlí. Jak uvádí televize z veřejnoprávního konzorcia MDR. Spolková agentura pro sítě tvrdí, že to v současné době neohrožuje dodávky energie. Spolkové ministerstvo hospodářství rovněž oznámilo, že v příštích letech budou postupně demontovány části sítě pro zásobování plynem, jak uvedl mainstreamový deník Focus. Německo se tak stane v dobrém i zlém závislé na větrné a solární energii. Když nastane temné období, musí se elektřina dovážet ze zahraničí. Když je slunce a větru dostatek, lze ji vyvážet. Německé zásobování energií je tedy funkční pouze na evropské úrovni. Národní zásobování není již zaručeno. Proto také Francouzi plánují své nové jaderné elektrárny v blízkosti německých hranic. Je to proto, že Německo pro ně bude stále více představovat velmi zajímavý trh budoucnosti. Jaderná energetika nebyla politikou koaliční vlády zrušena, ale pouze přesunuta do zahraničí. Nové rozhodnutí německé vlády. Němečtí daňoví poplatníci zaplatí dalších 576 milionů eur za dělostřeleckou munici pro Zelenského. No a hlavním činitelem v tomto rozhodnutí je vláda České republiky v čele s Petrem Fialou a prezident Petr Pavel. Německá vláda opět rozhodla, že němečtí daňoví poplatníci mají zaplatit další peníze pro Zelenského armádu. Na dělostřeleckou munici má být vynaloženo 500 milionů eur. Německo potvrdilo finanční účast na české iniciativě na nákup munice pro Ukrajinu. Ukrajina je bezedná jáma, do které Evropané házejí peníze svých daňových poplatníků, aby válka pokračovala a umírali další lidé. Nyní spolková vláda oznámila, že bude reagovat na návrhy české vlády a zahájí novou iniciativu na nákup výzbroje pro Ukrajinu, aby Zelenského armáda měla více munice. Německo má přispět přibližně 40% nákladů. V absolutních číslech to činí zhruba 576 milionů eur, kterými by měli přispět daňoví poplatníci, jak uvedlo Radio Prague International. Samozřejmě, to nebude poslední várka munice. Čím déle bude válka trvat, tím více munice bude použito a samozřejmě tím více
lidí zemře. Další krok k třetí světové válce. NATO chce koordinovat zbrojní pomoc pro Zelenského. Až dosud se NATO vždy dokázalo vymlouvat na podporu Zelenského války v Donbasu tvrzením, že vojenská pomoc přichází od jednotlivých zemí a že se na válce nepodílí jako jedna ze stran. To se má nyní změnit. NATO chce v budoucnu samo koordinovat vojenskou pomoc Zelenskému. Generální tajemník NATO Stoltenberg chce, aby NATO v budoucnu převzalo koordinaci západní vojenské pomoci pro Zelenského. Tento návrh hodlá předložit dnes, ne, hodlalo předložit, ano, dnes ve středu na jarním zasedání ministrů zahraničí členských států válečné aliance, na kterém se má projednávat jeho mise NATO na Ukrajině. Je zřejmé, že válečná aliance konečně opouští svou dříve propagovanou pozici údajně nezúčastněné strany a chce přímo a oficiálně zasahovat do dění na místě. Jedná se o další krok v eskalaci konfliktu na Donbase směrem ke třetí světové válce. Kromě oficiálního vstupu NATO do války má být podle zpráv veřejnoprávní německé televizní stanice ZDF Zelenskému přislíbeno dalších 100 miliard eur finanční pomoci. Většinu tohoto daru budou muset pravděpodobně i tentokrát uhradit němečtí daňoví poplatníci, aniž by se jich někdo zeptal, zda o to vůbec stojí. Nepřekvapuje, že olej do ohně přilévají olivový zelení v Německu. Šéfka jejich parlamentní skupiny Brita Hasselmannová vyzývá k další podpoře Zelenského zbraním. A stážistka ministra zahraničí Berboková se pustila přímo do stejného ducha. Podpora Ukrajiny by měla pokračovat tak dlouho, jak bude třeba, a tak intenzivně, jak bude třeba. To prohlásila na právě probíhajícím zasedání ministrů zahraničí členských zemí NATO. Pro připomenutí, není to tak dávno, co zejména zelení stáli vždy v čele velikonočních pochodů a jejich požadavků na odzbrojení a mír. Dnes tito olivoví zelení kráčejí pevným krokem vstříc třetí světové válce. Kam by nyní mohla utéct? Ano, řeč je o šéfce Evropské komise Ursule von der Leyen. Vyšetřování proti von der Leyenové kvůli nekalým obchodům se společností Pfizer. Ursula von der Leyenová je opět podezřelá z podvodu velkého rozsahu. Nyní bylo proti ní zahájeno vyšetřování kvůli takzvanému obchodu se společností Pfizer. Před řízením v Německu se jí podařilo uprchnout do Bruselu kvůli jejímu zapojení do skandálu Bundeswehru. Kam však bude prchat nyní? Politická cesta Ursuly von der Leyenové je dlážděna skandály, podvody, úplatkářstvím a obviněními z úplatkářství. Nedávno proti ní bylo zahájeno vyšetřování v souvislosti s takzvaným obchodem s firmou Pfizer. Obvinění proti von der Leyenové jsou závažná. Zasahování do výkonu veřejné funkce, ničení textových zpráv, korupce a střet zájmů, to jsou obvinění, která jsou proti ní vznešena. Údajně byla způsobena škoda v celkové výši nejméně 4 miliard eur, za kterou je von der Leyenová údajně přinejmenším částečně zodpovědná. Tato obvinění vůči von der Leyenové nejsou zcela nová. Před několika lety vyšel najevo finanční skandál v Bundeswehru a jeho okolí,
v jehož středu údajně rovněž stála. Jednalo se o zadávání a rozdělování zakázek mimo požadovaná výběrová řízení ve prospěch společností, v níž byl zaměstnán jeden z jejich synů. Když se v té době von der Leynové příliš stenčil vzduch, přiskočila na její stranu její nejbližší přítelkyně Angela Merklová, která zajistila von der Leynové její současnou pozici v Evropské komisi a vyvedla ji z křížové palby, stejně jako zabránila vyšetřování proti von der Leynové. V Evropské unii není žádná Angela Merklová, která by se mohla před von der Leynovou ochranitelsky vrhnout. Proto je toto vyšetřování zahájeno a von der Leynová nemůže dělat nic jiného, než se zdržet komentářů. Kam by teď mohla utéct, i když možná má Schwab ve své organizaci ještě někde nějaké místečko? Pro 65-letou Ursulu von der Leynovou přichází tato zpráva v nejhorší možnou dobu. No a to zejména proto, že se ve volbách do Evropského parlamentu, které se uskuteční 6. až 9. června, bude ucházet o druhé funkční období na post předsedkyně Evropské komise. A nyní se podíváme na sociální kredity, nebo respektive na systém sociálních kreditů. Systém funguje prostřednictvím soukromých společností a bank. Dohled systém sociálního kreditu již existuje i v USA. Američanům jsou mlčky přidělovány body, podobně jako čínská komunistická strana provozuje svůj systém sociálního kreditu. Tento systém je založen na standardech sociální spravedlnosti v rámci environmentálního, sociálního a správního řízení. V Čínské lidové republice dominuje bankovnímu a finančnímu systému komunistická strana. V USA bankovní a finanční systém ovládá vláda. Výsledkem je v obou případech téměř neproniknutelná mašinérie nadvlády, která ovládá životy lidí a ekonomiky. Jedním z příkladů je takzvaný systém sociálního úvěru. Lidé jsou za své chování odměňováni finančními úlevami nebo trestáni finančními restrikcemi. List Epoch Times, který je financován Číňany v zahraničí, kteří jsou kritičtí vůči čínské komunistické straně, varuje. Citát: Američanům jsou mlčky přidělovány body podobně, jako když čínská komunistická strana provozuje svůj systém sociálního kreditu. Tento systém funguje prostřednictvím soukromých společností a bank a není založen na standardu čínské komunistické strany, který by vyžadoval dodržování vládnoucího režimu, ale na standardech sociální spravedlnosti v oblasti životního prostředí, v sociální oblasti a správy věcí veřejných. I nákup zbraně, alkoholu nebo jiných předmětů může mít dopad na vaše osobní skóre. A skóre údajně zohledňuje i to, od jakých dodavatelů výrobky nakupujete. Co nám to říká o naší budoucnosti? Jasné je, že již nyní, přinejmenším na internetu, algoritmy vyhledávačů a velkých online platform a prodejních webů klasifikují naše chování a předávají spoustu údajů třetím stranám. Vidíte to na svých personalizovaných reklamách. A patří do toho i ty různé aplikace, když si jdete nakoupit, natankovat benzín, slibují vám za aplikaci nebo používání aplikace slevu na benzín a další benefity, stejně tak obchodní řetězce potravinové vám slibují různé výhody a slevy
Nicméně data, která jsou těmto řetězcům poskytována, mohou účinně posloužit velmi brzy i k tomuto systému sociálních kreditů. Skutečnost, že přibývá situací, kdy banky nebo finanční instituce neumožňují určité peněžní transakce s odvoláním na politické nebo sociální důvody, ukazuje, že i v Evropě jsme na cestě k americkým a čínským poměrům. Jakmile je vše uloženo na kartě, můžeme být ovládáni a řízeni jako loutky. A na kartě je myšleno i na virtuální kartě, tedy v mobilu, v aplikaci. Vzpomeňte si na koncept postvolební společnosti, který byl dokonce inzerován v brožurách německé vlády. Analýza dat na internetu má částečně nahradit liberální demokratické volby. Citát: protože přesně víme, co lidé dělají a co chtějí, není třeba tolik voleb, většinových rozhodnutí ani hlasování. Data o chování mohou nahradit demokracii jako systém zpětné vazby společnosti. Posthlasovací společnost, projekt německé vlády Chytré město, má za cíl zbavit občany moci. Více dohledu, více digitální kontroly občanů, soukromé vlastnictví se má stát luxusem méně demokratických voleb. Takové jsou vládní vize budoucnosti našich měst, které jsou zaměřeny proti svobodě a proti demokracii. Takzvané chytré město. Hezký výraz pro naprostou hrůzu. Je to téměř dystopie, kterou připravují poradci vlády nebo připravili poradci vlády Angely Merkelové. V brožuře Smart City Charta, formování udržitelné digitální transformace v místních samosprávách, kterou vydalo Spolkové ministerstvo životního prostředí, ochrany přírody a jaderné bezpečnosti, je vykreslen obraz budoucnosti, v níž za nás důležitá rozhodnutí přijímají stroje a digitálně řídí a monitorují naše životy. A co hůř? Demokratických voleb bude méně, protože naše rozhodování převezme digitální svět. A soukromé vlastnictví má být omezeno. Všechno si budeme půjčovat a pronajímat. Soukromé vlastnictví se má stát luxusem. Stručně řečeno, totální otroctví. No a umělá inteligence nahradí svobodnou volbu. Na straně 43 se například dočteme o digitální kontrole našich životů a o tom, jak má umělá inteligence převzít naše každodenní rozhodování. Umělá inteligence nahradí svobodnou volbu. Nikdy se nebudeme muset rozhodnout, zda chceme jet určitým autobusem nebo vlakem, ale bude nám nabídnuta nejrychlejší trasa z bodu A do bodu B. Nikdy také nezapomeneme klíče, peněženku nebo hodinky. Celá věc je zamlčena termínem společnost super efektivně využívající zdroje. No, postvlastnická společnost. Na stejných stránkách se hovoří o omezení a částečném zrušení soukromého vlastnictví. Opět citát: díky informacím o dostupných sdílených statcích a zdrojích má stále menší smysl cokoliv vlastnit. Možná se soukromé vlastnictví skutečně stane luxusem. Data by mohla doplnit nebo nahradit peníze jako měnu. Konec citátu. Celé věci se pak říká postvlastnická společnost. No a analýza dat na internetu má částečně nahradit liberální demokratické volby. Opět citát z dokumentu: protože přesně víme, co lidé dělají a chtějí, je méně potřeba voleb, většinového rozhodování nebo hlasování. Data o chování mohou nahradit demokracii jako systém zpětné vazby společnosti. Této hrůze se říká posthlasovací společnost. Trumpovy sliby se těší široké podpoře. Deep State se bojí Donalda Trumpa ve funkci prezidenta USA.
Donald Trump slibuje, že zajistí hranice, sníží byrokracii, zvýší produkci energie, bude bojovat proti probuzenému woke extremismu a prosazovat americké zahraniční politické zájmy. Tyto sliby se těší široké národní podpoře a mohly by pro zemi představovat pozitivní změnu. Amerika dnes čelí mnoha sociálním, kulturním, politickým, ekonomickým, morálním a náboženským problémům. Kevin Roberts se nedávno zabýval stavem Ameriky. Ve svém projevu na prezidentském fóru National Religious Broadcasters dal jasně najevo, že Amerika dnes čelí mnoha sociálním, kulturním, politickým, ekonomickým, morálním a náboženským problémům. Od zátěže státního dluhu, která je větší než celá naše ekonomika, až po národní pokles porodnosti pod úroveň náhrady, výzvy jsou rozmanité a složité. Ale navzdory problému má i Amerika stále naději. Roberts zdůraznil, že jako křesťané musíme nejprve uznat, že náš boj není proti tělu a krvi, ale proti duchovním silám zla. Tato duchovní bitva je klíčová, když se potýkáme s naléhavými politickými, sociálními a ekonomickými otázkami. Roberts poukázal na to, že politická pravice je stejně rozdělená jako politická levice. Vyvstávají naléhavé otázky o krizích, kterým čelí, a o tom, jak bychom je Američani měli řešit. Na tyto otázky je třeba odpovědět, ať už oni sami nebo vnějšími okolnostmi. No a proč se washingtonský establishment tolik Donalda Trumpa bojí? Autor se ptal, proč se washingtonský establishment tolik bojí Donalda Trumpa a jeho možného znovu zvolení v listopadu. Tvrdil, že to není z principiálních důvodů, jako je autoritářství nebo nepořádek, ale proto, že Trump představuje hrozbu pro jejich agendu, jejich privilegia a samozřejmě jejich moc. Trump slibuje, že zajistí hranice, sníží byrokracii, zvýší produkci energie, bude bojovat proti woke extremismu a prosazovat americké zahraniční politické zájmy. Tyto sliby se těší široké národní podpoře a mohly by pro zemi představovat pozitivní změnu. Uprostřed výzev a politických kontroverzí, které osobu bývalého prezidenta vždy provázejí, bychom neměli zapomínat, že Amerika ještě neskončila. Existuje naděje, že země může znovu získat svou sílu a slávu, pokud se lidé spojí a budou bojovat za lepší budoucnost. A že tato znovu nabitá síla a sláva by mohla mít i za vedení USA Donaldem Trumpem pozitivní dopady na nejen na Evropu, ale na celý globální svět. Tak a zajímavá zpráva se objevila v německých médiích. Veřejnoprávním médiím totiž svoboda slova a projevu vůbec nevoní. Veřejnoprávní německá televize ZDF už nechce používat zpravodajskou platformu X, tedy bývalý Twitter. A další méně, hlavní účet ZDF nyní také oznámil, že na platformě Elona Muska již nebude nic zveřejňovat. Jako důvod vysílatel uvádí vývoj platformy a její cílovou skupinu. ZDF oznámila, že již nebude používat svůj hlavní účet na internetové platformě X. S ohledem na cílovou skupinu a vývoj platformy byl účet podroben internímu přezkumu, jak uvedla televizní společnost pro agenturu DPA. Vzhledem k tomu, že nebylo dosaženo odpovídajících cílů, nebude účet nadále využíván. V popisu kanálu účtu je nyní rovněž uvedena poznámka, že účet již není aktivní. Pouze zpravodajský kanál ZDF Hojte
a redakční účty CDF Press, CDF Fanzerat a CDF Fresearch budou nadále používány. Poslední příspěvek hlavního kanálu z 25. března je prý poslední. Televizní kanál tehdy zveřejnil krátký pohyblivý obrázek Mainzel Mansion, maskota kanálu Jak jde spát. Účet měl nedávno 1,4 milionu sledujících. Veřejnoprávní televize Deutschlandfunk se z zpravodajské platformy stáhla již v lednu. Jako důvod uvedla blíže nespecifikovaný vývoj na platformě. No a X již není prý udržitelným prostředím. V říjnu 2023 oznámila spolková antidiskriminační agentura svůj odchod z X. Vzhledem k enormnímu nárůstu trans a queer nepřátelství, rasismu, misogynie, antisemitismu a dalšího misantropického obsahu není X podle našeho názoru nadále životaschopným prostředím pro profil veřejného orgánu. To napsala agentura na síť X. Od doby, kdy Elon Musk převzal službu krátkých zpráv Twitter, se výrazně zvýšil počet nenávistných projevů a dezinformací, no a kanál byl nakonec smazán. Saské zemské centrum pro politické vzdělávání se na konci prosince od X taktéž odvrátilo. Mediální gramotnost a mediální výchova patří mezi nejdůležitější odborná ohniska. V X však již nevidělo politicky neutrální a přijatelnou půdu pro veřejnoprávní orgán. Dokonce i spolkový kancléř Olaf Scholz mezitím oznámil, že bude hledat jiné platformy. Mluvčí vlády Stephen Hebstreit jako důvod uvedl problematický vývoj na X. V současné době však kancléřův oficiální účet na této platformě nadále zveřejňuje aktuální zprávy. Tak a tady vidíme, že tam, kde se dodržuje pluralita názorů, kde se necenzuruje, tak se veřejnoprávním, prorežijmním a režijmním živlům nelíbí. Pokud chtějí odejít, samozřejmě, ať odejdou. A já naopak vybízím, že na rozdíl od Facebooku, který je v podstatě již téměř, řekneme, zpravodajsky mrtvý, tak X nabízí skutečně mnoho zajímavostí a mnoho informací a zpráv, které byly do příchodu Elona Muska na Twitter blokovány. A já osobně vám mohu tedy potvrdit, a mám z toho i radost, že se X, tedy Twitter, takovýmto způsobem změnil. Takže to je k sociální síti X a my jdeme na další zprávu.Ační politika v Německu selhání státu, dětské sňatky by mohly být od 1. července legální, protože se spolkové vládě nebo koalici nepodařilo realizovat rozsudek ústavního soudu, mohly by se dětské sňatky brzy stát stejnou součástí Německa jako Ramadán. Zelení byli stejně proti zákazu. Spolková vláda dosud nevyhověla rozhodnutí spolkového ústavního soudu o revizi zákona zakazujícího dětské sňatky. Lhůta však běží. Nejpozději do 30. června musí dojít k novelizaci, jinak je zákon neplatný. Dětské sňatky by pak byly v Německu legální. Koalice SPD, Zelení, FDP zatím návrh nepředložila. I kdyby tak učinila, legislativní proces bude pravděpodobně nějakou dobu trvat. Je to proto, že musí být projednán v několika čteních ve spolkovém sněmu a poté schválen. CDU-CSU se domnívá, že čas běží. Minulý týden opozice vyzvala koalici, aby konečně začala jednat. Nedostatky současného zákona je nyní třeba co nejrychleji odstranit. Podle jejich obav by zakázané dětské sňatky mohly opět začít platit,
pokud by vláda lhůtu promeškala. Hovoří se o výrazném snížení blahobytu dítěte. No a nezletilí v dětských manželstvích by neměli dostávat výživné. Jaké jsou souvislosti? Zákon přijatý v Německu v roce 2017 zakazuje sňatky uzavřené v zahraničí, pokud je jeden z partnerů mladší 16 let. Týká se to téměř výhradně dívek. Zelení tehdy proti zákonu bojovali. Ústavní soud však kritizoval nedostatečnou úpravu ochrany nezletilých osob již při vstupu do Německa. Pokud by tedy jejich manželství bylo neplatné, museli by se mimo jiné vyjasnit nároky na výživné. Karlsruhe také požadovalo, aby se zakázané manželství stalo platným, jakmile partner dosáhne plnoletosti. Spolkové ministerstvo spravedlnosti vedené Markem Buschmannem se pokusilo situaci uklidnit. Ministerstvo v nejbližší době předloží návrh zákona, který zohlední požadavky spolkového ústavního soudu, jak uvedlo pro německý mainstreamový deník Bild. A jdeme na úplně poslední zprávu, podíváme se do Skotska. J.K. Rowlingová si dělá legraci z nového zákona o nenávistných projevech. Od 1. dubna platí ve Skotsku přísnější zákon proti takzvanému misgenderingu. Prvním prominentním případem by mohla být spisovatelka Joanne K. Rowlingová. Od 1. dubna vstoupil ve Skotsku v platnost přísnější zákon proti údajným nenávistným projevům. Mimo jiné lze postihovat takzvaný misgendering, tedy oslovování osob podle jejich biologického pohlaví, i když si to nepřejí. Významnou kritičkou zákona je úspěšná britská spisovatelka Joanne K. Rowlingová, která zákon záměrně porušila v obsáhlém článku o 10. století. Rowlingová zde zesměšnila transsexuály a jejich příznivce. Citát: skotská kráska a odsouzená několikanásobná násilnice Isla Brissonová našla své pravé autentické ženské já krátce před svým odsouzením. Zesměšnila spisovatelka mimo jiné zločince, který byl po změně sexuální identity převezen do ženské věznice. Chybné určování rodu je nenávist, proto prosím respektujte Islino zájmeno. Rowlingová již dříve kritizovala tvrzení, že lidé mohou změnit své pohlaví. Podle ní to v konečném důsledku podkopává práva žen. Rowlingová se přesto na X vyjádřila bojovně. Momentálně jsem mimo zemi, ale pokud to, co jsem zde napsala, bude podle podmínek nového zákona považováno za trestný čin, těším se, až se vrátím do rodiště skotského osvícenství, jak budu zatčena. Takže vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše. Já vám přeji krásný a příjemný zbytek večera.